Televize Prima uvádí. Nastupovat žáci! Už zase názorná výuka. Snad se nebojíš. Kdo pak z vás jen děti, když jede na výlet? Yeah! Kouzelným autobusem letí. Právě objevit nový svět. Vezměte si kytáru, letíme ke hvězdám. Yeah! Na mléčné dráze u baru si velký kefír dám. Kouzelným autobusem je. Busem je. Všude pojede. Letíme velkou rychlostí. Jedeme! Nepokoušejte pekaře, když je dobrá do kosti, tak si nasedneme. Čeká nás vážně báječníkem. Jedeme! Kouzelným autobusem. Kouzelný školní autobus Upíři. A já si přeju, ať je půlnoc. A já si přeju, ať je tu slečna Frýzlová. Proč tu ještě není? Ano, naši rodiče tu budou za chvilku. No doufám, že je zaujme naše výstavka nočních zvířat. Zvířata, která žijí v noci, mám moc ráda. Já nevím, děcka, ale z návštěv našich rodičů ve škole jsem vždycky nervózní. A? Chci vysát tvoji krev. Neboj se, Arnolde, to jsem přece já, obyčejný noční upír. Přestaň s tím, Ralphie, upíři přece nejsou, existují jenom ve tvé fantazii. To si myslíš ty, upíři se vtělili do netopírů. Pojďte, Frýza chce, abychom připravili také půdu. Upír se rozvedl po pokoji plném polo lidí a polo upíru a zasku hrál. Slyšte mi, poddaní, konečně přišla ta chvíle, na kterou jsem po staletí čekal. Ha, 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 ha. No ne, tady je ale tma. Skočím pro baterku. Co se děje, ty jeden Drákulo? Bojíš se tmy? Ne, já se nebojím, jen ve tmě nevidím, to je vše. Ty ve tmě nevidíš, ale on ano a dobře. Je, netopír, opravdový noční tvor. Fuj, ten je ale ošklivý. Ale ne, vždyť je roztomilý. Ošklivý nebo ne, to je jedno. My o něm stejně nic nevíme. Možná proto se jich tak bojíme. Protože je neznáme. Neporaň ho. Nenechte ho, aby mě chytil. Já nechci, aby mě proměnil v upíra. Uklidni se, Ralphie. Tohle není horor jako v té tvojí knížce. Ten malý netopír přece není žádný upír. Co to bylo? Upír! Slečno Frýzlová! Dobrý večer, třído. Vidím, že už jste se seznámili. Rozpjatá křídla, tmavý a lstivý, netopír číhá tu krvechtivý. To je přesně to, co pronesl ten upír. Ale Ralphie, nečti pořád ty komiksy. Jen pojďte, nebojte se. Provedu vás temnou a tajemnou nocí. Takový noční tvor je pravým dítětem tmy. Zůstává schovaný až do té doby, než zapadne slunce. Čím černější je tma, tím bezpečnější je jejich neslyšný let. Tito tvorové loví jenom za noci. Jej! Ralphie? Něco neklape? Nebo řádku? Ne, slečno Frýzlová, vůbec ne, já jsem... Rodiče už jsou tady. Moje babička, slečno Frýzlová. Ráda vás poznávám, Kýša mi o vás tolik vyprávěla, velmi mě těší. Slyšeli jste to? Slečna Frýzlová se těší, jak jí zhltne. Ralphie, půjdeme pozdravit slečnu Frýzlovou. Teda, mami, ona je, chystá se večeřet. Ale Ralphie, nepovídej hlouposti. Ty myslíš, že je to hloupost? Však uvidíš. Doktorka Dineliová, ráda vás vidím. A já vás, slečno Frýzlová. Ralphie je nadšen těmi školními výlety. Ano, je to milý kluk, někdy je
přímo sladký. Omluvte mě, prosím. Musíte mi věřit, ta Frýza je upír. Ale Frýza nemůže být upír. Je to naše učitelka. Učí nás jenom ve dne. Ale co dělá v noci, he? Neříkala snad, čím černější tma, tím bezpečnější let? Ona mluvila o netopírech. Když je tma, splynou s ní a jejich nepřátelé je nemohou vidět. Souhlasí to s mým výzkumem. Ale upíři taky mají rádi tmu a v noci jdou na lov. A proto Frýza chtěla, aby naši rodiče přišli po setmění. Přestaň, Ralfi. Naši rodiče přišli večer, protože přes den mají moc práce. A to je vše. Věnujte mi pozornost, prosím. Předtím, než navštívíme školu, napadlo mne, že rodiče pozvu na takový výlet. Nečekaný, plný, temný tajemství. Nastupte, já přece nekoušu. Tak už mi věříte. Bude to výlet, slečno Frýzlová. Ano, jistě, pane Berlstýne, Arnold je zbožňuje. Ve Fíbině bývalé škole nedělali výlety, já se těším. A co naše děti? Nepojedou s námi? Nemějte obavy, paní Franklinová, já se o ně postarám. Jo, vysaje nám krev. Zajímalo by mě, kam je vezet. To nevím, ale musíme to vypátrat. Jedeme za nimi. Ale ne, nepřeháněj to, Ralfi. Přece je nebudeme špehovat. Zůstaň tady, když chceš, Kýšo, ale jak ti pak bude, až z tvé babičky bude upír, co spí v rakvi? To je naprostý nesmysl. Ale abych měla jistotu... Jeď, Lízo! Tak už jsme tady. Buďte tu vítáni. Netopíři! Říkávali jsme jim noční letci. Proč Frýza přivezla naše rodiče mezi netopíry? A navíc mezi komáry. Mezi netopíry, protože je upír, proto... Stačí vám to jako důkaz? Ralfi, slečna Frýzlová nemůže být upír, protože upíři prostě neexistují. Myslím však, že existuje logické vysvětlení a my je teď hned vypátráme. No tak běž, Ralfi, otevři dveře. Ale to byl tvůj nápad. Ustupte vy, zbabělci, já to udělám. A co teď? Teď nic. Můžeme zpátky do školy. Ne, to nemůžeme, Arnolde. Musíme zachránit rodiče. Pojďte, tamhle je okno. Stůj, přiznej to, Ralfi. To o těch upírech je velký nesmysl. Vymýšlíš si to. Co? Vymýšlím? Tak mi vysvětli, proč slečna Frýzlová nutí naše rodiče pít krev. Na všechny noční tvory. Nechť dlouho létáme spolu a ve zdraví. Počkejte přece, oni nepijí krev. Je to rajčatová šťáva, stejná, jakou jsme pili na pikniku. No jasně. Jediný způsob, jak zastavit naši upíří učitelku, je prokláté srdce učebnicí. Jděte pryč, pijete mi krev! Upíři? To ne, jenom komáři. Netopír! Chce nás sežrat zaživa. Neblázněte, netopíři nechtějí sníst nás. Chtějí jíst ty komáry. Vidíte? Což dokazuje, že nejsou upíři. Správně. Oprať mi moji knihu. Je to tu pusté, dobré místo pro strašidla. Starý hrad. A je tu taky tma? Je tu jak v ranci. I ve dne. Co to tu tak smrdí? Netopíří bobky, pane Perlstýne. Netopíří trus, abych byla přesná, pane Ramone. Je to výborné hnojivo. Tudy, prosím. Je tu opravdu velké dusu. Zadýchali to tu netopíři, paní Tyneliová.
No víte, co se říká, smrádek, ale teplíčko. Pane Ramone. Ale ne, oni tu mají miminka. O ano, jsou to děti temné noci. Je, ta netopíří miminka jsou pěkná. Vidíš, Ralfi, netopíři jsou savci, ne upíři. Jejich mláďata pijí mléko, ne krev. Dolů, jde sem, Frýza! Můžu se dívat, kdy chci. Nemůžeš. Můžu. Nemůžeš. Vidím, že se netopíři o svá mláďata starají. O, jistě, že paní Franklinová, netopírky jsou výborné matky. I na stěně plné mláďat poznají křik svého vlastního potomka. O, stejně jako lidé, rozpoznala bych naši kýšu kdekoliv. Ale můžu. Nemůžeš, kýšo. Nikdo tam není, jenom potrava pro netopíry. Potrava? Takhle o nás mluví? Ona nás předhodí upírům. Musíme jít pro pomoc. Říkala přece pro netopíry, ne pro upíry. Ralfi, co to tam děláš? Musíme zmizet, než nás Frýza všechny promění v upíry. A co tenhle knoflík? Skvělé, Ralfi. Teď je z autobusu netopír. No a co? Bude to zajímavý výlet. Kam letíme? Nevím, je hrozná tma. Zdá se to jen mně, nebo to všechno vypadá tak divně? No a co jsi čekal? Náš autobus je teď netopír, chápeš? Co když do něčeho narazíme? Je, to bylo ochlup. Pozor, dávej pozor! Netopíři, všude jsou netopíři! A jaké vydávají zvuky? Slyšíme to, protože letíme v netopíru. Úžasné! Jak to ten autobus dělá, že nenarazí? Asi proto, že je z něj netopír. Netopíří autobus ví, jak se ve tmě vyhnout, jako oni. Ale jak? Myslím, že to souvisí s tím pištivým zvukem. Já nevím, jak vám, ale mně to pískání jde hrozně na nervy. Jak se tak dívám, každý netopír pořád otvírá pusu a píská. Jo, a potom zastříhá ušima. Myslím, že poslouchá ozvěnu toho pískání. Doufám, že netopíří autobus taky píská, nebo narazíme. Je, umí to. Když se zvuk odrazí, netopír pozná, že tam něco je a vyhne se tomu. Takže proto netopíři vydávají ty své legrační zvuky. Pískají a řídí se ozvěnou. Echo k zaměření věcí. Tedy echolokace. Netopíři nepotřebují vidět. Oni vidí ušima. Divné, ale zajímavé. Netopíři se řídí sluchem. Můry, pozor! No ne, zdá se, že autobus má hlad. Fuj, ti netopíři se tady v jídle nevybírají. Fuj, to je hnusné. Noc je ta správná doba pro netopíry, protože jsou vybaveni k nočnímu lovu. Ne proto, aby mohli strašit lidi, Ralfi. Jo, to my na noční svačinku nemáme čas. Musíme zpátky ke hradu. Ale Ralfi, uznej. Netopíři jsou skvělí. Kdybys byl zvíře, chtěl bys být netopír? To tedy ne. A nebo ano? Netopír by mohl letět zpátky k hradu, najít cestu dovnitř a zachránit rodiče před hraběnkou Frýzulou. Ralfi, co to děláš? Poháním nás zpátky k hradu. Víš, Ralfi, tobě ta křídla sluší. Ale nechtěl bych se teď vidět v zrcadle. A líbí se mi být netopírem. Vsaďte se, že budu nejrychlejší. Sleduj mě, Time. Otočím se až těsně u tebe. Není špatné být netopírem. Můžeš se napít za letu.
a taky se vletu najíst. To je dobré. Vydat se za kořistí a hned je sníst. Nechci, aby svítil měsíc, to světlo mi vadí. Ano, mě taky, ale proč? Pozor, sova! Jaká sova? Je! Proto se vyhýbáme světlu. Ve světle nás vidí nepřátelé. Čím černější je tma, tím bezpečnější je led. Tak to říkala Frýza. Ona to musí vědět. Je to královna noci. A co naši rodiče? Co když má Ralfí pravdu? Co když je slečna Frýzlová doopravdy upír? Není. A Ralfí je strašpitel. A teď pozor, rodičové mých milovaných žáků. To je Frýza. Slyším ji. Konečně přišla chvíle, na kterou jsem čekala. To je přesně to, co řekl upír v mém komiksu. Leďme na hrad! Počkejte na mě! Nemůžu tomu uvěřit, ale vypadá to tak. Připravte se, váš čas nadešel. Ta upírka dělá. Kdo bude mou první obětí? Říkal jsem vám, že je upír. Třeba já, slečno Frýzlová, vemte mě. Babi, nedovolím ubližovat mé babičce. Čím černější je tma, tím víc věřím tomu, že má Ralfí pravdu. Frýza by mohla být upír. Ano. A já se bojím o našeho tatínka. Tak na co čekáme? Pojďte! Tady dole je černočerná tma. Ano, takhle slečnu Frýzlovou nenajdeme. Jsme netopíři, nezapomeňte na to. Máme přece echolokaci. Za mnou! Netopíři! Jo, miliony a miliony rodičů proměněných v netopíry. Tudy! Ať už jsem netopír nebo ne, nemám rád tmu. Počkejte na mě! Co se to stalo? Zapomněl jsi, každý netopír se řídí svým sluchem. Tak pojď! Babi, vydrž! Slyšel jsem tíšu, rychle! Támhle je! Co vedle v pokoji? Poslouchejte! Tak co si myslíte o našem výletě teď? Nemůžu uvěřit tomu, že jsem vám to dovolila. Na tom krku to bolí! To je moje máma! Pojďte! Možná, že jsme měli zůstat doma. Tati, mluvíš mi z duše. A co děti, slečno Frýzlová? Budou snášet stejný osud jako my? Děti jsou přece taky moje. Ty můj ubohý tatínku, stejně tě mám ráda, upíre. Tohle musíme Frýze zarazit. Co budeme dělat, co budeme dělat, co budeme dělat? Postaráme se, aby toho už nechala. Jo! Už dost toho cvičení. Pojďte všichni dolů. Vrátíme se do školy, máme tam tu výstavu. Ale to je škoda. Já jsem tu visel moc rád. Pane Ramone, to je neuvěřitelné. Cítila jsem se jako netopír. Já také. Dříve jsem se netopírů bál, ale už se nebojím. Jak vždycky říkám, nejdřív pochopíš, pak si oblíbíš. Chápu, že se Phoebe vaše výlety tak líbí, slečno Frýzlová. Jsem rád, že chodí k vám do školy. Naše Kýša říká, že jste prostě úžasná. To jsme šlápli tady. Díky tobě, Ralfi. Netopíři asi se vracejí ze školy. Nezdá se vám, že vypadají úplně jako naše děti? No a proč ne? Lízo, nemusíš na mě tak mrkat. Jak jsi mohla myslet, že je slečna Frýzlová upí? Já se divím, že jsme tě poslouchali.
No, ona vypadala jako upír a hýbala se jako upír a mluvila jako upír. V každém filmu by vyšlo najevo, že je upírka. Taková hloupost, Ralfie. Ty si vždycky hrozně moc vymýšlíš. Je mi to líto, já jsem se prostě zmýlil. Ona je opravdu moc dobrá učitelka, která by byla opravdu dobrý upír. A taky si pomlouval netopíry. No dobře, nejsou to upíři, jsou to noční zvířata, která používají echolokaci k letu ve tmě. A proč pak létají v noci? V noci létají kvůli jídlu, dobře? A čím se živí? Řekni to, mluv. Dobře. Neživí se lidskou krví, ale jen hmyzem. Už jsi šťastná? Kýša možná šťastná je, ale já nejsem. Už nechci být netopír. A co ti na tom tak vadí, Carlosi? Bíbí. Je, Lizo. Pojďme domů. Podívejte, to jsou naše děti. Ralfie, ty se tváříš provinile. Co pak si provedl? Vůbec nic, vážně. Opravdu tady nikdo nic zlého neprovedl. Že ne, Ralfie? Správně. Vůbec nic. Kouzelný autobus? Je to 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 kouzelný autobus? Dobrý večer. Je to kouzelný autobus? Našel jsi nás? Právě to tady na hradě balíme. Jsem producent a jsem ti k službám. Fajn. Mám nějaké otázky k pořadu o netopírech. Zajímalo by mě pár věcí. Proto jsme tady. Tak se ptej. Za prvé, pokud upíři neexistují, jak to, že všichni o nich mluví a dávají je do knih, filmů a televize jako vy? Protože lidé se jich odjakživa báli. A protože se rádi bojí vymyšlených příšer. Dobře. Další otázka. Jak to, že ve vašem filmu byl jen jeden druh netopírů? Je prý jich 1000 druhů. To máš pravdu. Je jich mnoho druhů. Několik stovek druhů. Živí se hmyzem, pylem, nektarem, ovocem, žábami, rybami a dokonce i ještěrkami. Ale Líza to neví, že? Ano, tyto druhy netopíru byly vyjmuty z našeho pořadu. A dbali jsme na bezpečnost. Další věc. Netopíří pískot, který vydávají, když komunikují, slyšíme. Ale nemůžeme slyšet ultrazvuk, protože ho naše uši nedokážou zachytit. No, nebuď tak přísný. Kdybychom nevyužili televizních triků, nerozuměl bys, jak to funguje. Dobře, tak tedy ano. Ale ještě něco, o čem jste se nezmínili. Jsou 3 druhy netopírů, kteří se živí krví. Ano, říká se jim netopíři upíři. Lidé je pojmenovali podle příběhů o upírech. No vidíš, ale ani ti krev nesají. Štípnou zvíře a hltají krev, která vyteče. Ano, to je pravda, ale lidé se netopíru bojí. Jak to, že toho víš tolik o netopírech? No proč asi? Myslíš, že všemu rozumíš, když jsi producent? Jenom kecám. Polekal ses? Kdo? Já? O ne. Televizní producenti takovým věcem nevěří. Dík za zavolání. V českém znění účinkovali Silva Talpová, Martin Sláma, Pavel Vacek, Erika Kubálková, Monika Kobrová, Aleš Zbořil, Petra Kubíková, David Vaculík, Tomáš Sagher. České znění připravili Zdeněk Blažek, Lenka Slavíková, Eva Lavická, Radmila Hejníková, Alena Kalábová, Patrik Zelenský, Jan Přikryl, Eva Kvasnicová, Daria Hrubá, Petr Lokaj. České znění připravila firma Eurokin. Vyrobila Prima Plus AS, televize Prima 1998.